Asko eta asko dira jaioterria utzi eta bizitza berri bat hasi dutenak beste herrialde batean. Istorio, amets eta erronka ezberdinak dituzte guztiek eta debagoiena etxe bihurtu duten atzerritarren testigantzak jasoko ditugu handiko natartean. Gaurko atalean, Natalia Obzakova dugu protagonista. Txekoslovakia zenean jaioa da, eta duela 25 urte joan zen handik Kanariar uharteetara. 2018an etorri zen Arrasatera, eta 2021etik bizi da Antzuolan. Kristina Obzakova naiz eta 22 urte ditut. Txekiatik, Txekoslovakian zenetik nator. Antzuolan bizi naiz duela 5 urtetik. Jatea eta ingurumena gustuko ditut, batez ere mendiak. V Česku se žilo nádherně, bylo to krásné. Je to jako tady, všechno zelené, hory. Pro mě to bylo nejkrásnější, co mohlo být. Když jsem chtěla odjet z Čech, tak jsem odjela na Kanárské ostrovy vlastně a tam jsem pracovala na hotelu, studovala řeč a pomáhala na hotelu, no a z jednoho roku jich bylo 25. Na mě to tak nějak nedošáhlo, měla jsem nějakých 12 let, udělala se tam akorát, jak se tomu říká, hranice a dali nám české papíry a tím to pro mě skončilo, neviděla jsem nic jako zvláštního. Já se cítím ze světa, já jsem teda Slovák, Čech, jak bychom to řekli, ale já vždycky říkám, že jsme ze světa. Ani tady, ani tam, kde jsme. Některé věci jsme se naučili, jako pozdravit, čísla ve úzkeře, jo, a takovéhle věci, ale dál už ne, bo na to je třeba jít do školy a není moc času. V češtině třeba máme autoškolu, která se řekne ve úzkeře se řekne autoškola. Já si vždycky říkám, že to máme hodně podobný a asi nám přinesli taky trochu euskery do Čech. Tak prozatím to nevím. Byla bych ráda, ale dneska jsme tady a zítra ne, takže nevím, jestli na pořád, ale moc se mi tady líbí.